Zdravím vás, já jsem Parky a dneska tu máme dalších 15 náhodných zajímavostí a dneska se podíváme na téma Titanic. Na palubě lodi bylo více než 10 psů a 3 z toho potopu přežili. Titanic denně spotřeboval 600 tun uhlí, které mělo na starost 176 mužů a denně bylo do moře vyhozeno 100 tun popela. Lidé v první třídě měli k dispozici 20 000 lahví piva, 15 000 lahví vína a 8 000 krabiček cigaret. Na Titaniku bylo možné chodit do posilovny, plaveckého bazénu nebo do tureckých lázní. Poslední přeživší katastrofy zemřela v roce 2009 ve věku 97 let. V době potopení byly ženě teprve 2 měsíce. Poté, co si posádka všimla ledovce, zbývalo do nárazu pouhých 37 sekund. Při vyplutí se na Titanic přišlo podívat přes 100 000 lidí. Interiér lodi byl inspirován interiérem v hotelu Ritz v Londýně. Na Titaniku bylo 16 dřevěných a 4 skládací čluny. Do nich by se vešla asi jen 1/3 všech pasažérů, což však bylo více, než bylo v té době dané zákonem. K přepravě hlavní kotvy bylo zapotřebí 20 koní. Pro bezproblémový sklus lodi z rampy bylo zapotřebí 22 tun mýdla a loje. Po vyplutí udělal Titanic ještě 2 zastávky. V severní Francii a v Irsku. Poslední večeře pasažérů z první třídy měla 11 chodů. Během plavby bylo lodi ohlášeno 6 varování před ledovci. Na první a zároveň i poslední plavbě Titaniku slavilo 26 párů své líbánky. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte tady zanechat like a odběr a uvidíme se spolu u dalšího videa. Čau!